Vítejte u dalšího videokastu. Za poslední dva týdny, co jsme se neviděli, nám vyšly velice zajímavé aplikace a zprávy, tak se na ně jdeme podívat, ale hlavně, Tomáš. Vyhlásíme výherce naší velké soutěže o iPad 2, tak se dívejte. Aplikaci Apps Workout už jsme vám představili. Nedávno vývojáři z Passion for Profession vydali další aplikaci s názvem Chest. A opět se strefili do černého. Máme zde základní neplacenou verzi, která však bohatě postačí na několik týdnů. Jedná se o nádherně přehlednou aplikaci, kde je vše ukázáno do naprostého detailu a tudíž je to blbovzdorné. Stejně jako u Apps Work si můžete připlatit žádná cena 79 euro za další stupeň cvičení. To ovšem zvažte, jelikož za 20 korun můžete pořídit i nyní zlevněné iFitness, které je mnohem obsáhlejší a obsahuje cviky na snad všechny svaly v těle. Nicméně, jako aplikace zaměřená na cvičení prsou je Chest Workout výborná a zvládá svou úlohu na jedničku. 4 hvězdičky. Kdo někdy používal Windows 7, určitě si zvykl na možnost přichycení okna na určitou část obrazovky. OS X toto bohužel neumí, ale aplikace Window Magnet funkci nabízí. Lze přenastavit spoustu klávesových zkratek na různé zobrazení okna. Více ale určitě budete používat jednoduché potažení okna a to se automaticky přichytí. Na celou obrazovku, na půlku nebo jenom na její čtvrtinu. Možností mohlo být více a na větších monitorech bychom to určitě uvítali. Pokud používáte monitoru více, aplikace to rozpozná a bude fungovat na každém z nich. Za žádná celá 79 euro je to jasná volba a hodnotíme 4 hvězdami. Teď už rozhovor s Petrem Márou. Ahoj. V dnešním videokastu máme hosta, kterýho určitě nemusím vůbec představovat. Je to Petr Mára. Ahoj. Tak a já hned začnu první otázkou. Nás by zajímalo, kdy jsi se poprvé setkal s počítačem. Jo. Jaký to bylo a kde to Jaký bylo? No hele, to bylo ještě před revolucí. Já jsem se narodil ještě před revolucí, už jsem tak starý. No. A já si pamatuju, moje máma měla možnost jít do Německa. Já jsem po ní chtěl, aby mi přivezla Transformers. Já nevím, si to pamatuješ, to byla ta skládánka, kdy si skládá ty panduáky. A ona mi se toho přivezla počítač. Commodore 116. Já jsem byl fakt nešťastný, protože jsem to nechtěl. Já jsem si chtěl hrát s tím pandulákem. No, ale pak jsem mu propad a začal mi to bavit. Takže já jsem začal s Commodorem 116 a je možný, že mi bylo 10, 9, něco takový dlho. Tahle brzo, a samozřejmě jsem to používal jenom na hry, takže jsem používal, potřeboval hodně joysticků, protože ta joysticky u toho hodně odcházely. A teď jsi ale rád, že už si k tomu sáhnu, na to sáhnu v takový brzký době? No jasně, já to beru rozhodně jako výhodu. Jo. Já si myslím, já jsem viděl rodiče, který svým dětem počet zakazují do 18, a nemyslím si, že to je správná cesta. A když jsme u těch dětí a u toho dětství, ty máš syna Mikuláše, četla jsem na Twitteru, že mu půjčuješ i ty Appleovské věci, co máš. On má svůj vlastní iPad, já mu to nepůjčuju. No, já mám iPad jedničku a než ho prodávat, tak jsem ho dal radši jemu. Takže on ho pravidelně používá, má na tom dětské hry, víš, tak jako pucle, že skládá, pak jako si pouští zvířátka, jako je tam spousta zajímavých edukativních aplikací a teď ho nejvíc baví krtek. Takže jako na YouTube má krtka a pouští si jednotlivé epizody, někdy v češtině, někdy v angličtině, podle toho, jak se tam trefí. Tak to je výborný. A nebojíš se toho, že to třeba nějak rozbije, nebo? Já na tom jsem ten původní case od Apple, takový ten černý, a jako fakt si s tím dělá, co chce, jezdit s tím v autě, spadne mu dobře na zem a v pohodě. Ten iPad je fakt jak novej, takže žádný problém. Takže i pro děti je to bytelný. No, jako myslím si, že kdyby desetiletý dítě by s tím asi dokázalo jako dělat spoustu věcí, kdyby s tím bytalo někde venku a spadne to na zem, a tak na to dělají takový ty super gumový pouzdra. Já jsem ho jednou testoval, jsem ho pustil za 2 metrů a to pouzdro přežilo. Nebo to, i ten iPad, co byl v tom pouzdře. Takže kupujte iPady s tom dětem. S nějaký máte. Ne, jako samozřejmě, není asi dobrý, když to dítě necháte hrát 10 hodin denně s iPadem, ale 1 hodina denně si myslím, že je něco, co spíš hrozí v případě, že použiješ dobrý hry a nenecháš jenom koukat na nějaký hlouposti v televizi. Takže určitě jsem pro.
Můžeš představit našim divákům GTD? Já vím, že se tím zabýváš, tak jestli bys to mohl představit blíž, o co jde? Jo, GTD je v krátkosti metoda, jak si uspořádat projekty, svoji práci, své úkoly. Jo, je to prostě způsob několika, nebo souhrn několika návyků, které ti můžou pomoct, aby si zvládla věci, které potřebuješ stihnout nebo které chceš stihnout. On je český překlad mít vše hotovo, což si myslím, že není úplně správný překlad, protože to není o tom mít všechno hotovo, ale je to o tom mít důležitý věci hotové. A to je věc, která mě pomohla v situaci, kdy jsem pracoval hodně a nevěděl jsem, co dál. A je to věc, kterou školím a třeba právě spojím s iPadem, s Macem, s iPhonem, mě baví tuhle věc kombinovat. Uh-huh. Tak to je výborný. A můžeš nám doporučit třeba nějaký stránky, nebo kde se ženeme víc informací? Hele, no tak já provařím sebe. GTD školím.cz, tak tam mám krátký video, nebo krátký 50-minutový video, který tu věc vysvětluje docela, si myslím, do hloubky. Mít vše hotové určitě, ve které je u nás populární a lidi tam jdou spoustu článků o tom, jak, co ta metoda je, jak ji implementovat. A Twitter a hashtag GTD, myslím, že je další způsob, jak o GTD zkusit víc. Jo, čili tohle, já jsem na můj Mac, když jsem psal i články GTD implementovaný do Maca, ale to už asi 7 let, tak nevím, jestli to ještě lidi dohledají. Tak to je výborný, já se určitě podívám. Jak si myslíš, že kam se bude Apple zabírat dál, když teď už není tam ten Steve Jobs, taková ta hlava? To je hrozně zajímavý. Když si vezmeš po tom, co se stalo Steve Jobsovi, tak všichni očekávali, že ta firma skončí, budou dolů akcie a nebude to fungovat. A koukni se, před koncem roku akcie byly kolem $320. Já to vím, protože jsem je prodával, bohužel. A dneska jsou na 630. Jo, já si myslím, že lidi, kteří se bojí toho, že bez Steve'a ta firma fungovat nebude, že se pletou, protože já si nemyslím, že ta firma byla jenom Steve'ovi. Bylo to tom týmu lidí, kteří tam jsou a kteří s ním XL spolupracovali. A přestože Steve byl asi ten nejnáročnější spotřebitel nebo uživatel těch produktů, myslím si, že pár dalších podobných se tam ještě najde. Takže jakoby nemám strach o tu firmu. Myslím si, že to DNA, které je soustředěný na produkt a na kvalitní produkt, který dělá specifické věci a dělá zatraceně dobře, tam zůstalo. A myslím si, že tak jako říkají představitelé té firmy, máme se ještě na co těšit. A myslím si, že jo, že jako se fakt máme na co těšit, že to není jenom o tom, co víme teďka. Tak já doufám, že to bude stát za to teda. Já taky. No, to ještě se znamená, já taky doufám, že to bude stát za to. Stál se někdy frontu na Apple produkty, takový, jako takový ten zažraný Apple fanda? Byl jsem, když otevírali první evropský Apple Store v Londýně, tak tam byla taková fronta jako už jako 24 hodin před otevřením už tam byli lidi a ono pro prvních, myslím, že 500, měli připravený happy bag, myslím, že tomu říkali, nevím, jestli se o tom sešla nebo ne. Ne. To fungovalo tak, že když si přišla týhletý první 500 do obchodu, tak jsem dala 700 liber a oni ti dali černou tašku, nevěděl jsem, co v té tašce je, ale hodnota těch produktů mohla být třeba dvojnásobná nebo trojnásobná, ale byl to prostě zajít zpětli, nevěděl jsem, co koupíš. A já jsem tenkrát přijel do Londýna, to bylo někdy možná v listopadu, byla fakt zima, takže jsem se šel někdy vyspat. A ve dvě ráno jsem čekoval internet, co se děje, už jsem si řekl, že tam asi 600 lidí. Tak jsem tam už nejel a jel jsem tam až někdy v 8 ráno a vystál jsem tu frontu, že jsem byl na pozici asi 2000. Ale tu frontu jsem pak vystál asi 3 hodiny nebo 4, dostal jsem tričko, speciálně jenom pro tu příležitost. A to bylo jako jedno otevření, kdy jsem to fakt vystál. Pak jsem byl na otevření obchodu v Římě, to bylo podobné. Taky super atmosféra, ale nemusel jsem čekat tak dlouho. Dostal se taky tričko. Taky, mám Roma tričko, takže mám druhý tričko z otevření. Takže sbíráš tričko? Sbírám tričko z otevření, ale mám jenom tyhle dvě, takže jako pak jsem ty další evropský jsem přeskočil a jednou jsem stál ještě na iPada, před rokem na iPada 2. Když to stojíš ještě fronty. No, stojí fronty. Pořád ještě nedočkáme. No, takže na iPad 2 jsem taky stál frontu. Teďko taková zajímavá otázka, je něco, co ti vadí na Apple? Co mi vadí jestli na něco takového je? Mě občas něco vadí, ale pak mi docvakne, proč udělají to, co udělali. To je na téhle firmě hrozně zábavný, protože oni udělají nějaký produkt a člověk ho nejdřív nepochopí, říká si, proč udělají to na ten krok. A po roce dvou ti to docvakne, protože to začne zapadat do nějaký skládanky. Já si pamatuju, že když já jsem byl na uvedení iPhoneu, a Steve prostě ukázal iPhone a já jsem říkal, tyjo, proč jde nějaký blbý telefon, kdo to zajímá, jde o Maca, jde o počítač.
A v tu chvíli jsem si říkal, že ta firma jde divným směrem, nelíbilo se mi to. Jo, a to byl jako můj klasický příklad omylu, kdy jsem až následně pochopil, jak geniální to zařízení je a jak dobře je integrovaný do toho zbytku. Takže jsou občas chvíli, kdy nechápu, co ta firma dělá, ale záhy se to většinou dovím, nebo dovím se to jak stejně jako každý jiný a pochopím, proč to, co udělal, udělal. Takže by mi něco vložně vadilo. Já s tou firmou spolupracuji, znám v té firmy spoustu lidí a jsou to možná ty, jako vždycky je úžasné, když můžeš pracovat s někým, kdo je zajímavý, kdo má nějaký názory a posouvá tě dál a ze získa Apple jsem našel spoustu lidí, kteří mi tohle umožňují, takže ten tým lidí je tam fakt jako zajímavý a příjemný. Tak to je výborný. Tak to je asi za mě všechno. Já bych tě chtěla ještě poprosit, jestli třeba nechceš vzkázat něco tvým fanouškům, který jsou u nás, nebo třeba našim fanouškům. No, já jsem vám tady na začátku říkal, že se mi líbí to, co děláte, jak to děláte. Takže respekt za to, že máte ženský element, což je super. A za to, že stíháte. To si myslím, že jsou dva benefity, které vy přinášíte a že to děláte prostě jinak. To je to, co se mi na tom líbí. Takže respekt. Jo, užívejte Apple produkty. Taky díky. Tak to byl Petr Mára, já mu moc děkuju za rozhovor. Taky díky. A my se zase uvidíme příště. Většina z vás už si asi všimla, že mám zavázaný oči. Proč mám zavázaný oči? No protože jdeme losovat výherce iPada 2. Výhercem se může stát ten člověk, který na naší party 6.4. v klubu Infinity, v pražském klubu Infinity na Flóře, vhodil alespoň jeden lístek do našeho slosování. A dnes se teda podíváme na to, kdo to vyhrál. Asi byl mi teda dost teda, takže předem gratuluju. Pak ještě pogratuluju potom, co vytáhnu. Tak jdeme losovat, jdeme na to. Jdeme na to a bude to. Je to Aleš Měrka. Takže Aleši, během celého epliště, teda během. Za celý epliště ti samozřejmě gratuluju, Aleš, mu se iPada užije. A ne, že ho prodáš, ne? V jednom z předešlých videokástů jsme vám představili hru Army of Darkness. Teď se objevil její novější klon, tak se na něj podíváme. O co se vlastně jedná? Jak jsme již zmínili ve vstupu, jedná se o hru Army of Darkness v jiném grafickém kabátku. Hra ovšem najednou postrádá takovéto vtáhnutí do těla, které měla původní Army of Darkness. Chybí hlášky hrdiny, schopnosti a jednotky, které ve hře stavíte, abyste ubránili svatou čínskou bránu před nájezdy zombíků, jsou téměř všechny shodné s předchůdcem. Možná by se díky tomu zdálo, že je hra o ničem. Ale pokud jste nehráli původní hru, tak budete velice příjemně překvapeni. Hra má krásnou grafiku a je to ideální společník pro zabíjení volných chvíl. 3 hvězdy. Tak vítejte u epliště novinek. A dneska budeme mít teda ožehavá témata. Jako vždy. No samozřejmě. Takže první, Tomáši, co by tě tak zajímalo? Na co by ses mě chtěl zeptat? Na co bych se tě chtěl zeptat? Určitě během posledního týdne hodně to zahýbalo s IT světem a koupě Instagramu, Facebookem. Tak Instagram, to je moje věc. Jo. Instagram je v podstatě taky sociální síť, kde vlastně sdílíte své fotky. Ale hlavně teda já ji používám k editaci fotek, protože ty šablony jsou tam opravdu skvělý. A je Facebook... Takový, je to takový mrvítko. No, potom vypadáš třeba jako člověk, když tě vypadám. Facebook to teda koupil za $1 miliardu, přitom epliště mohl koupit za polovinu, jo. Za 500 milionů jsme to nabízeli Facebooku. A co bys náma dělal Facebook, že? To už nejdůležitý. A my si teda myslíme, my s Tomášem, že vlastně Facebook vyvine tedy obdobnou aplikaci Instagram na Facebook, že si přímo na Facebooku budete moct upravovat svoje fotky podle těch šablon, které jsou na tom Instagramu, které jsou samozřejmě výborné. Ale jinak pan Zuckerberg, což je šéf Facebooku, oznámil, že se bude vývoj jinak řídit prostě odděleně. Takže to bylo o Instagramu a Tomáši, mě by třeba zajímalo, co nový MacBooky Pro? Nový MacBooky Pro měly by přijít už možná do měsíce, uvidíme. Samozřejmě hodně bude záviset na uvedení nových procesorů od Intelu, Ivy Bridge, ty by měly být 23. dubna už.
Takže hned potom se dá očekávat, že to začnou dávat do nových MacBooků. Ale co je hodně zajímavé, tak asi nebudou najednou uvedený všechny MacBooky Pro, to znamená 13, 15 i 17, ale očekává se zatím jenom 15. A 13, 17 budou možná až později, možná až s uvedením iPhone 5, který se očekává někdy před koncem roku. No. A jak myslíš, že to bude s konektorama? Myslíš, že něco, nějaký překvapku přijde ze strany Apple? Já myslím, že možná ani tam jako bych nečekal, co se týče konektorů, žádnou změnu. Thunderbolt, taková největší změna poslední doby, to už tam je nějakou dobu, ale spíš budou nový displeje. Očekává se, že budou displeje s větším rozlišením a že dokonce i ty displeje, které budou v MacBookcích Pro, budou nazývat Retina. A no tak to bude zajímavý. A co nový operační systém, jak je v dohlednu? Tak Mountain Lion by měl přijít v létě. Tam těch změn bude poměrně dost a mělo by se to zase víc přibližovat iOS k Mac OS X, už teda jenom k OS X. A uvidíme, jak to bude použitelný, jak to bude rychlý, hlavně jak to bude rychlý na starších strojích, což se obávají docela uživatelé, jestli si to nainstalujou a jestli to bude vůbec použitelný pro ně. A ještě na závěr bych rád uvedl, že Tomáš stvořil své nový dítě, jmenuje se Apple SK. No, určitě. Které je jedinečné v tom, že? Že má naprosto originální obsah a má svůj vlastní slovenskou redakci. To znamená, my ty články neduplikujeme, nepřekládáme je. No, díky bohu. Jako. No. Prostě vždycky na appliště.sk, appliště.cz najdete rozdílné články. A rovnou i tady tím bych chtěl vyzvat všechny naše slovenské fanoušky, kteří na nás koukají. A chtěli by psát pro appliště.sk, ještě tam máme místo. Takže jestli někdo opravdu máte zájem, tak mě kontaktujte a zkusíme se nějak domluvit. Tak a poslední, úplně poslední věc, že Rockstar vydali předevčírem, že jo, zhruba, kolikátý pro předevčírem, 12.4. vydali hru Max Payne, která byla obrovsky očekávaná a my se teda na ní jdeme podívat, protože to je bezka. Koukneme na ní. Pokud se stáhnete Max Payne pro iOS, musíte také počítat s tím, že se jedná pouze a jenom o převedenou verzi z počítačové verze do iOS. Což znamená, že si hru budete muset ručně ukládat, hra také postrádá titulky. Jediné anglické titulky, které ve hře najdete, jsou ty, které vám ospravedlňují a vyprávějí děj. Zvuky ve hře jsou tak trošku směšné, hlavně kroky hlavního hrdiny Maxe Payna. Nicméně atmosféra a hratelnost je pořád na výborné úrovni a hra vás 100% zabaví, takže jaký to byl hit na PCčku, tak takový to nejspíš bude hit i pro iOS a my přejeme Rockstar Games, které tuto hru vydávají, hodně štěstí. Redakce hodnotí 4 hvězdičkami. Máme tady závěr dalšího videokástu, který byl dneska velice dlouhý. Určitě. Tak se uvidíme zase za 14 dní. Mějte se. Určitě. Dámy a pánové, a teďkon si vylosujeme výherce iPada 2. Kdo to asi bude? Já zavřu oči, aby to bylo takové tajemné, aby to bylo věrohodné. Je to Lukáš Augustino, to je skvělé, to je náhoda, já jsem si to hodně nevěděl místek. Tak samozřejmě si mějte krásně a u dalšího videokástu si mějte zase hezky. Naschledanou.